Tyrolsko-Bavorské pomezí, to je Jelermoz, Zugspitze, Garmisch-Partenkirchen, Vápencové masivy Alp, výjezd lanovkou, procházka po jednom z nejdelších pěších lanových mostů světa, olympijské město, krásná rakouská i německá městečka, jezera, soutěsky vodopády a příjemná atmosféra luxusního hotelu. V rakouském Ruete se nachází, či dokonce visí rekordman z Guinnessovy knihy rekordů, který se nazývá Hygiene 179. Zatím to nic neříkajícím jménem se schovává celý 408 metrů dlouhá pěší lávka, po které se dostanete do výšky přes 100 metrů nad zemí. Lávka spojuje na jedné straně zříceninu hradu Ehrenberg a na druhé pevnost Fort Claudia. Lermoz leží ve spolkové zemi Tyrolsko nad mořské výšce 1004 metrů. Má 1094 obyvatel. Ubytování ve dvoulůžkových pokojích s příslušenstvím ve čtyřhvězdičkovém hotelu Edelweiss. Hotelu je k dispozici vnitřní i venkovní bazén, sauna a wellness, vše zahrnuto v ceně. Stravování polopenze, bohatá bufetová snídaně, večeře čtyřchodové menu se salátovým bufetem. Erwald se nachází přímo na úpatí hory Zugspitze a je největším městem tyrolské Zugspitze Arena.
Malebné středisko Mittenwald leží v Bavorsku mezi horskými masivy Karwendel a Wetterstein. Již za dob starého Říma bylo významným tranzitním místem, později obchodním uzlem na trase Benátky a Augsburg. Zugspitze je s nadmořskou výškou 2962 metrů nejvyšší horou Německa a čtvrtou nejvyšší horou severních vápencových Alp. Vrchol leží v alpském masivu Wetterstein a je hraniční horou mezi Německem a Rakouskem. Její název pochází od strmých skalních žlebů, kterými je protkána severní stěna hory a častého výskytu lavin. Plansee je jezero v blízkosti společenství Blaitenwang a Heiterwang v okrese Reute na severozápadě Tyrolska. Jezero je dlouhé 5,7 km, ale je poměrně úzké, a to většinou jen kolem 300 metrů. Na západě je pak jezero Plansee spojeno asi 400 metrů dlouhým kanálem s menším jezerem Heiterwangersee. Plansee se nachází v nadmořské výšce 976 metrů nad mořem. Plocha jezera je 2,87 km čtverečních a je zde uloženo 7,1 milionů metrů krychlových. Největší hloubka je 78 metrů. Partnachklamm je jedna z nejpozoruhodnějších rochlí v Bavorských Alpách. Malá říčka Partnach se tu hluboko zařezává do okolního terénu a na necelém kilometru svého toku tu vytvořila fascinující přírodní scenérii v podobě rokle. Široké většinou jen 3 až 5 metrů, ovšem 50 až 85 metrů hluboké. Od začátku 19. století se říčka využívala k plavení dřeva, což se ale příliš neosvědčilo.